Plzeňská zoologická zahrada otevřela nový výběh pro šimpanze. I to bude jedno z témat nejnovějšího dílu pořadu Plzeň v kostce. Plzeňská zoologická zahrada otevřela zcela nové zázemí pro šimpanze, kteří jsou jednou z hlavních atrakcí zoo. Díky rekonstrukci jsou spokojenější zvířata a mnohem lepší výhled na ně mají i návštěvníci. Je to ze všech stran podstatné zlepšení chovu šimpanzů, protože ten výběh byl z roku 2023 let starý, ten původní. Všechno už bylo dožilý, neodpovídalo to současným bezpečnostním normám pro chov lidoopů, jak v Čechách, tak v Evropě. Protože všechno je dneska řízený a i vůči bezpečnosti, vůči ošetřovatelům i návštěvníkům jsme se prostě rozhodli to celé už předělat. Místo mříží a zdí je tu jen vodní příkop, ve kterém navíc plavou barevné ryby a kachny. Šimpanzi ale do vody nechtějí a tak se drží na svém ostrůvku. Neradi plavou, vlastně v podstatě jsou neplavci, takže oni jen tak do té vody nevlezou. Takže jenom opravdu prozkoumali, že tam je něco nového, něco zajímavějšího a velice teda zajímají kachny, které plavou v tom vodním příkopu. Je to všechno připravené opravdu, aby nic nerozebrali, aby neutekli. Několikrát jsme ten výběh procházeli, takže opravdu je to bezpečný jak pro zvířata, tak pro návštěvníky. Nemusíme se bát. Zoologická je jedna z největších atraktivit našeho regionu. My jsme sem v tuto chvíli vložili zhruba 7 milionů korun. Tato zoologická je kontaktní, tohle se tím snažíme potvrdit. Já tohle nechávám zcela určitě jenom na odbornících pana ředitele Trávnička a jeho týmu. A já věřím, že se to Plzeňákům bude líbit. Ty opice jsou opravdu vidět na první dobrou, co by kamenem dohodila. Za chviličku budou házet jabka na jejich krmení, takže já myslím, že to všichni užijou. Pozorovat šimpanze je velmi zajímavé, jednak jsou nám lidem skutečně v mnohem podobní, často se mezi sebou hádají nebo dochází k drobným šarvátkám, ale umí taky pěkně lenošit a mláďata si zase zvídavě hrají. Kolik je těchto zvířat vlastně plzeňská zoo má? My máme 5 dospělých šimpanzů, jedno odrůstající mládě, Kyla, ty jsou 3,5 roku, jedno mládě máme na cestě a jednoho samce přivezeme. Takže skupina se nám opravdu rozrůstá pomalu, ale jistě. Narození mláděte se očekává na přelomu listopadu a prosince a tak se zoo těší na svou novou celebritu. Mezi malým a velkým Boleveckým rybníkem začíná vyrůstat nové občerstvení a pro cyklisty i chodce to momentálně znamená omezení na oblíbené výletní trase. Spojnici od pláže pod Bílou horou k Ostende totiž v průběhu stavebních prací nebude možné projít. Stavební činnost je naplánovaná záměrně mimo hlavní rekreační sezónu, tedy od 5. září do konce listopadu. Protože je ale cesta mezi oběma rybníky vytížená celoročně, slíbili stavebníci, že pokud to bude bezpečné, průchod tudy umožní. Na místě dosloužil jeho stánku s občerstvením má vyrůst moderní kavárna s širokou nabídkou dobrot a terasou přímo na vodní hladině. Město bude hledat nájemce, který nabídne moderní gastronomii a vzhledem k místu by se hodily i rybí speciality. Soutěž Stavba roku Plzeňského kraje drtivě ovládla Plzeň. Kromě speciálního ocenění hejtmana berou všechny tituly stavby nebo rekonstrukce přímo v našem městě. Mezi novostavbami zaujala porotu i veřejnost nová hlavní budova lékařské fakulty, která vyrostla poblíž fakultní nemocnice. V kategorii rekonstrukcí dostala hlavní cenu Velká synagoga a další trofej pak bere rezidence Hradišťská v Plzni na Slovanech. Cenu poroty a čestná uznání pak dostala i opravená Semlerova rezidence, sportovní hala na Krašovské a bytový dům pro seniory. U velkého kruhového objezdu v Plzni na Košutce, u Globusu, nechalo město změnit dopravní značení a vychází tak vstříc motoristům, kteří dosud museli do Kotíkovské ulice zajíždět dlouhou objížďkou. Obyvatelé tamních domů, ale také lidé mířící do nemocnice Privamet, tak už legálně mohou sjet z kruhového objezdu, kam dosud směli jen cyklisté a vozidla MHD. Podle dopravních expertů tady jednosměrka bránila nadměrnému provozu. Teď už ale většina aut mířících na Vinice a dál do města raději jede po západním okruhu. Plzeň zve širokou veřejnost na setkání, při kterém chce zjistit názory obyvatel na strategický plán města. V rámci jeho aktualizace připravil útvar koncepce a rozvoje setkání v Lighthouse plzeňského Prazdroje. Na akci je zvaný každý, kdo půjde kolem nebo kdo žije v Plzni a zajímá ho, co se v budoucnosti bude v Plzni dít. Jsou tam 4 nosní témata, motivace mladých, aby zůstali v Plzni, pocit bezpečí ve městě, veřejný prostor a samozřejmě komunikace a informovanost s občany.
a zároveň tam bude i stanoviště, kde můžou říct cokoliv, co mají z hlediska rozvoje města a samozřejmě budou tam i zástupci naší organizace, se kterými můžou diskutovat nad konkrétními tématy. My nechceme, aby město bylo jako velký bratr, který rozhoduje o lidech zhora. Ale naopak chceme, aby naše rozhodnutí vycházela z potřeb a přání občanů. Město proto opakovaně uspořádalo setkání například nad cyklogenerelem, pravidelně zve k projednávání plánovaných staveb, nebo třeba nabízí možnost spolurozhodovat o podobě budoucích parků, ulic nebo pěších zón. Tentokrát se bude mluvit o plánech dlouhodobých a o strategickém rozvoji. Přijďte za námi do plzeňského pivovaru v neděli 17. září. Mezi 11. a 5. hodinou můžete přijít kdykoliv. Budeme se na vás těšit. Také letos se Plzeň připojuje k Evropskému týdnu mobility, který má upozornit na možnosti udržitelné dopravy ve městě. Novinkou je tento rok hromadná doprava zdarma pro všechny držitele řidičského průkazu. Speciální akce bude platit v pátek 22. září, který je dnem bez aut, a proto bychom všichni měli využít možnost cestovat MHD, na kole nebo se projít pěšky. O dva dny dřív se můžeme přijít podívat na zajímavou výstavu U zvonu, kterou připravili plzeňské městské dopravní podniky, a kde budeme mít možnost o dopravě mluvit s odborníky a se zástupci města. V rámci výstavy se 20. září také představí nejmodernější bateriové vozy. Díky, že jste se dívali. Užívejte si krásné zářijové dny. Třeba se potkáme na procházce v plzeňské zoologické zahradě anebo u dalšího dílu našeho pořadu.